Strašně pěkné vajíčko tu mám, jak pak si ho asi udělám? Usmažím a na chléb napatlám, anebo ho radši roztrhám. Zrušit všechny poplatky na světě je tak krásný a vrátit tam zase naše fabriky. Dílem levice než pravice, protože... Super, super fan, pan doktor, super fan. Jsou tu dva recepty. Ten první je na vaječnou tlačenku. Už mám dneska dvě vajíčka. Perfekt, díky, nerozbit. Včera... Jsou domácí. Perfekt. To je náš člověk, ten byl na naší straně od roku 83 do roku 89. To je komunista a těch my se vážíme. Že mu někdo dá přes zubu? Ale na to soudruhu, když si pamatuješ, soudruhu, když na plenárkách jsme na to nikdy nehleděli. O krásné vejce, jdu si ho udělat. O hezké vejce, na teba napatlám. O pěkné vejce, s ním jako parmazán. O moje vejce, radši roztrhám. Necháme vaječnou tlačenku stuhnout přes noc a necháme ji asi 20 minut nabobtnat. Mám tu tohle vejce, nevím, co s ním udělat, mě bubišta je zakletý, nejspíš ho roztrhám, Valentínka můj čin. Já jsem vám oznámil trestný čin, ne, já jsem vám oznámil trestný čin. Ten byl pán, napadnu tohle vy se můžete stydět! Jak na sebou pozorujete? O pěkné vejce, vrátili mi občanský průkaz a proto se můžu zúčastnit svého mítingu. Radši roztrhám.